Jak jsem tě nazvala? Krábová. Kraupová. Jdem pít. To je pro tebe. Je ten můj hlas, ne? Ty vole, ne, nepolí mi. Ona mi to tady polila. Vypni to natáčení. To mě... Je to ne... Ty jsi to... A teďkom na Exmony. Ne. A to aspoň jsme nějaký špičku, ale máme No, dobře. To jsi To je pro koho? To je pro mě. Já si neumím tu brosku tak ty vole, to je moc velký skříp. Fuj, ty vole, tak to jde. Aby si do toho nepůjčil. Jde, kdo otevřel okno? Ty vole, tady to smrdí. Marika, tady prdí. Monča prdí. No, právě. To cítím. Fuj, vole, jsi zasrala. Zase pojď, Monča se zasrala.